Čau všichni, u mikrofonu Vysoset a vítám vás u novinky na našem webu, na našem kanálu, kterou je Limbo. Je to plošinovka od nezávislých tvůrců a je to taková, jak bych řekl, oddechovka po všech těch Dark Souls a td. Tak by bylo dobrý zahrát si taky něco, u čeho si odpočneme. Tak doufám, že Limbo nám tady tuhle úlevu poskytne a myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit. Takže vstaň. Jo, už otvírá oči. Stávej. Měla by to být taková logická plošinovka v takovýmhle grafickým kabátu, který mně přijde hodně zdařilej. A už jsme tady. Tak valíme. Velký kopec. Skoč! Tam bych asi nesměl spadnout. Čím to grebnu? Cetrle. Tak. Paráda. Šplháme dolů. Pusť se. Wow, bylo těsný. Tak co dál? Skočíme na loď. Jo, to se odpoutala. Já už začínám být paranoidní z těch velkých prostor kvůli Dark Souls, teď jsem úplně čekal, co tady na mě vyletí. Naštěstí dobrý. Pojď. Šplhej. Já nevím, jestli se můžu dotýkat vody. Můžu to zkusit? Vypadá to, že jo, ale asi se v ní nesmím utopit, předpokládám. Ne. Tam nevyskočím, tak jinak. Jo. Skvěle. Je to taková příjemná změna proti těm všem AAčkovým hrám. Taková příjemná plošinovka s skvělým... Mně ta grafika fakt sedí, to se mě moc líbí. Pam, padam, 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 pam, pam. O hře jsem uvažoval už kdysi, že bych si ji pořídil. A pozor. Jo, pas na medvědy. Šel patrně, přeskočí, dobrý. Dobrý. Na to si musím dávat pozor. Ale nic mě k tomu nepřesvědčilo, pořád jsem si myslel, že to nebude potřeba. Že tu hru nechci vlastně, ani jsem po ní nějak netoužil. Ale pak když jsem četl ty recenze a viděl jsem ty ohlasy na to, že to vypadá fakt kvalitně, tak to mě přesvědčilo o tom, že... Že by to mohlo fakt stát za to. Tak já doufám, že to potvrdí ty předpoklady. Wow. Wow. Aha. Rozhostilo se ticho. Wow. Mhm. Takže vypadá to, že pastí se nezbavíme ani v téhle hře. Ale zvládli jsme to. Tak a jdeme dál. Ten depresivní les je skvělý. Vypadá to jak skoro ten les v Harry Potterovi, jestli si ho pamatujete. Nevím, nevím, jak se jmenoval. Wow. Co tady? Ne, takhle ne. Wow, wow. No a sakra. Jak to mám udělat? Co
zkusím to postačit rychlejš a pak na to skočit a prostě to s tím přeplavat. Ne, tak takhle to nepůjde, ty. První menší zádrhel. Jo, počkat, co jak kdyby... Jo, jasný. Tady ta krabice u té vody jenom by mě zmátla, já to zkusím normálně přeskočit. A otlačit si ju tam pod ten provaz. Ne, neskač na to, kámo. Jo? Jo, vyšlo. Paráda. Ne, jinak. Tady to vypadá, že se budu muset zhoupnout. Abych přeskočil na tu druhou stranu. Šup. Opla. Šikovnej. Tak, kudy dál? Tady jsem, dobrý. Ty animace jsou výborný. Takový plynulý krásně. Ne, no tom asi nemám stát. Dobře, tak pokračujem dolů, kudy jsme přišli. Jo, tam byl nějaký skrytej cosi. Co to bylo? Aha. Takhle ne. Já to chci, to, co je nahoře. Já si proto přijdu. Ale musím dávat taky pozor, abych nespadl zase jak idiot takhle dolů. No. Tak šplháme. Ale proč skáčíš z toho dolů? Já jsem nechtěl, aby si skočil dolů. Chci, aby jenom aby se zhoupl. Pojď, ukaž, jak umí skákat pozadu. Šikovnej. Rozhodně seš lepší než Ezio Auditore, který neumíš plat po stromech. Hop, skoč! Shoď to. Wow, patrně, spadni s tím. Já chci tam ten provaz. Dobrý. Co to tady máme? Jsme rozbili jakýsi vajíčko? Dobře. Budíš? Nevím, co to znamená. Snad jsem něco nepokazil. Jo, teďka už se nám povede tu vodu snad přeplout jednodušeji. A vyskoč na kmen. A přeskoč vodu. Dobrý. Tak teď jsme zvládli náš první puzzle, asi to tak vypadá obtížnější. Tak co to tady je? Wow. Dobrý. Wow, ne! Co to je? Jo, to je pavouk. Wow. Ah! Jak to mám projít? Ne, takhle ne. Tak tohle budeme muset udělat asi trošku jinak. Pojď si pro mě! Pojď si pro mě, vylákám tě! Bouchni. Uteď! No počkat, tady tohle se někam pohlo, ten tapas na medvědy. Nebo na pavouky v tomhle případě. Jo, já vím! Zhoď to! Jo, a teďka... Teď zkusím tu jeho čapu do toho ulovit. Předpokládám, že se to nepodaří na první pokus, jak je u mě dobrým zvykem, ale několikrát přitom umřu. No tak, chyť se, pavoučku. Vedle. Pavoučku.
zásah. Jo. Ještě má dvě nohy. Teda dvě nohy, 7. Ale na mě tady strká jenom dvě. A poslední. Oh, tyjo, teď jsem se strašně lekl. Mě sjeli prsty z klávesnice a já jsem vůbec nečekal, že budu točit rovnou, tyjo, teď ve mě hrklo. No já jsem chtěl oddechovou hru, já jsem chtěl hru, který si odpočinu, nejo, který budu mít za zástavu srdce. Pavoučku. Ba. První zásah. Druhý zásah. A rovnou třetí zásah. Ne, takhle ne. Tak to trep. Jo. Ohohoho, tyjo. Tak to jsme zvládli, jdeme dál. Pam padam. A pozor. Dobrý. Co to tady máme? Něco slyším. Slyším nějaký bzukot. A co to je? Ne, já se zasek. Pomoc! Ne, uteč! Uskoč, hop, uteč, bouchni ho, koukni, ne! Co mám dělat? Nech mě! Ne! Je ze mě krásný kokon. Woho! Uteč, máš na to, pojď, ještě dvě lanka. Utrhni to. Jo! Tyjo, super. Taková housenka. Opatrně, tady tomu se musím vyhnout, dobrý. Utíkej. Jak se toho zbavím, tyjo? Uf. Bylo hodně těsný. Tady zase čekám nějakou klukovinu. Wow! Tak to bylo hodně děsný. Musím dávat pozor. Ne! Aha! Tady budem putovat na tady tý kouli, jak to tak vidím. Pomalu, ale jistě roztáčíme. Ne! Ježiši, pavouk! Aaaa! Kořist mu utíká. Dělej, kámo, utíkej! Skač rychle, koule, toč se rychlej! Ne! Já nemůžu! Skoč! Uteč! Jo! Hoho! Dobrý, zvládl si to. Máš pavučinu na hlavě. Setřepeju. Ne, dobře. Uo. Ty vole. Fuh. Aha. To nebylo příjemný. Ne, tak tohle taky nebylo dobrý. Dobrý.
Fu. Jako to s tím oběšencem, to mě teda dostalo. To bylo hodně krutý. Tak jdeme dál. A je. Long jump. Dobře. Pojď. A sakra. Předpokládám, že to budu muset hnedka zpátky. Uo, já jsem šikovnej. Ach, to nevyšlo přesně podle plánu. Tyjo. Uoh. To už by zase stačilo, ne? Chvilku tady to napětí. Co zase přijde teď? Co to je za mechanickou... nohu! Stavej! To musím proběhnout asi. To není pavouk, to je nějaký mechanický tady, co? Wow. Stůj! Stůj! Tyjo. Tak to nevím, kdo to byl. Tak zastrašit se mě snažil. Dobrý, tak jdeme dál. Vyzkoušeli jsme si jeho hračku. Teď toho borce zkusíme najít, nebo co to bylo, teda jestli tady dám mluvit o lidech. Ne. Tak tady budeme muset svůj krok otočit a postupovat zpátky za tu vodu. A mazej! A koule tě dohání! Pneumatika tě dohání, skoč! Oh, šikovnej. Ještě něco? Dobře, jdeme. Prosím, už ne další. Tohle přeskočím. Jo. Tyjo. Počkejte. Vy šmejdi. Kdo jste? Kde jste? Další oběšený. Co to je toto? Ne, tady čuchám nějakou past. No jasný. Jak se tomu mám vyhnout? Ne! Chytil mě za prdel. Dobře, já. Ale tady budu muset asi někam dolů. Ne, blbost, blbost, tady nahoru po laně. Nenechá mě lano. Proč jsou tu skok? No, mě nic tam nebylo. Ty objekty na pozadí, to vypadá skvěle. I to, jak to se tak prolíná to popředí pozadí s tím... Oh! Ty vole. Hoď to tam. Sakra. Byl jsem pomalej. Okamžitě to hoď do vody. Skáčeš, utíkej. Utíkej! Ne,
Já na ní snad, já ho snad budu muset nechat, ať na to šlápne. Ne, ne. Ne. Sakra. Právě to na největšího nepřítele, kterým je pavouk, který terorizuje celé okolí tady toho lesa. Teď to musím přeskočit, teď to prostě musí povést. Ne. Já nevím, tyjo, já nevím jak na to. Já to nepřeskočím. Co kdyby mě vymrštil? Ne? No, jo! Vidíš to teď? Ah! Vidíš? Ha, ha, wow! Ulomit a utíkat. A schov se tady za tu stěnu. Těsně. Co to je za tady tohle? Dostaň se na ten vršek, pojď. Jej. Sakra, co mám dělat? Počkej. Chyťo! Utrhni mu tu nohu. Vypadá to, že jsme se zbavili tady toho pavouka. Teda jsi jedinej. Nakoulej to tam. Dobře. Co to tady je? Wow. Bedna. To by nám mohla pomoct. Vyšplat se tady nahoru? Jo. Umri. Kam tady vedou naše kroky? Nějaký pískání jak od netopíru? Oh. Že nebudu skákat po mrtvolách. Ne, to jsem měl počkat. Co to má na hlavě?
přeskoč. Přeskoč. Dobrý. Sakra. Ne, takhle ne. Já už vím. Dotáhnu tam jednu tady tu mrtvolu. Ne, tak nedotáhnu. Neskaču mu na hlavu a seber ho. A, konečně. Vydři s ním podlahu. Tam sklouznout. Hop. Krása. Jo, se tady tohle. Na to bych si měl dávat pozor. No, tady tlačítko. Aha. Takže to je tlačítko, na který já musím skočit. Kde by to čekal? Ne, na tohle nesmím zase skočit správně. Přeskoč! Jo, oni neví jak na to, neví jak na to. Vždyť mě to netrefilo! Hop, hop. Hop, hop. No pojďte. Ne! Já jsem si v té rychlosti neuvědomil, jestli na to mám šlápnout nebo ne. Pojďte, pojďte. Jen pojď. Ať to. Co tady s tím? Tady bude nějaký jiný fígl. Ale jaký? Tak u tady tohohle puzzlu to zase přerušíme a uvidíme se zase u dalšího videa. Doufám, že se vám Limbo líbilo a budete se dívat i na pokračování. Tak zatím čau.